Ahojte lidi, dneska vám ukážeme, jak lítať presne tak, ako ja teraz lítam. Tak poďme si to ukázať. Tak prvé napíšete si tak a ešte tu ako tak a budete mať to. Ale počkajte. To sú a bude to lítať. A keď si to chcete vymazať, tak tu máte to. Keď to kliknete, to sa vám to vymaže, ale ja si to takto nechám. Moji kamaráti ešte nevedia ako lítať, takže ukážem im to potom. Ale ďalšia vec, vieš, toto neviete, ale tu mám takové metódy, kde to lítať. Skoro ma tak robí. Neviem. Takže ideme vám to ukázať, ale nech si myslím, že úplne tam hore. It's more important than ever that you lift everyone's spirits. Tu máme ísť, ale asi to úplne skvartále sme takové radši. Ale neznám nejak komuničku máme tak, jak stadár horle. Posledný tu je čo takové, čo máme ísť hore. Čumte. Tady, počkajte, za to je takový kameso. A tady keď kliknete, tady to hovorí. A keď kliknete rúžovú, tak to spieva. Počkajte. To rozsvieti tak. Čujte, tak. Klikneme. To stále spadne. Je to jaké tlačítko. A tak kliknete. Nechcem si zahodit. Kliknete červenou. Dielo, ne. Dielo? Jak budu kliknutí raz? Dielo. Co by bylo? Nič. Jo, díval se na vás. Debilí. Počkejte lidi. Вот. Это стадр, вот это ход. А пусть это стадр, там туманы сходы. Я что сам творил? Почкайте, я си на то мусим в свечку поединить. Я свечку. Я си батарею. Вот.
A tu sa to jede. Tak. A stále... Ne! Tak, kikne teda tohle. Pojď hore, nebo to rozbiju bubu. Ne? Tak. Pojďme hore. Stále to. Tady nějaké projdete. Někde tu má být taková metro, počkejte. Jo, vidíte, tu je. Lidi, to je extra video, nebo jsme to našli. Je to jako Harry Potter, ale vidíte fakt víc toho. A ještě další myslím, že ukáže, ale to je jiné, Simi! Avdik! A úplně se srátíme. Počkejte, kolik mám baterie? 36. Letíme. To bude na dlouho. Počkej už. Tak, letíme dole. Letíme. Ale tu je něco jiné. Tady máte tohle něco. Letíme. Nevím, co to je ještě, ale tady musím to uvat. Je Pokémon, ale obratěný. To je prostě Pokémon, ale totálně obratěný. Tak, jsem to našel. Ale je to prostě Pokémon otočený. Tady je kino. Simi, di sale siinä on Harry Potter. Simi, racconta la sa vicenda le cine. Saranno Harry Potter. Oh, dic. Dic le cine sarà elicottera, dic. Da che si mettono. Strawberry, elefantini. Simi, Avdik, Araklom, Brookhaven, ale kaj, ja Stellandro, Brookhaven, no to je kaso obrátěno Brookhaven. Tak to je extra video. Já jsem sajovaku. Letíme už pro 2 hodiny. A letíme. Tak to budeme letět 2 hodiny. To už máme. Tak nemáš úplně, co se stane. Vlezem. Kamo? Kde to jsme? What the help? No úplně to trvalo. Ale tohle video je pro vás. Teď si to užijte. A tu je právě Brookhaven, ale tohle je totálně jiný. Tohle bylo úplně obrácené z dole s vámi. Ale tady můžeme podívat. Neznám jak, ale našel jsem to úplně náhodně. Neznám jak a proč. Ale to bylo
To se bude obrátený problémem. A teď jsem to úplně udělal. Dáme kamarádky. No to vydali učí totálně. Come on. Jo. A komunitu jak to pretočit? To ukazuje, že tady je hra a ale asi stále spočívají na tady lampu. Tak. Asi ne, ale určitě se nevím, ale to je jsme tu. Keď chcete další díl, tak dajte 200 lajkov a bude další séria. Počkejte. Jo, pojď, ne. Počkej, otvor se. Počkej, ne. Komu, já to pojetím za ním. Yes! Ne! Oj, tak! Yes, jdeme na to! Pojď! My děsíme tu, máme holku, jako děsíme ju. Ona se to tam bojí. Co je, počkejte. Tak. Skočíme dole a napíšeme. Ne. Ty si docela fuck. No, a jsme u nic. Ona si myslí, že... Ona kde je? Je. What the fuck? What the fuck? Ona si fakt myslí, že já jsem hacker. Ale jsem hacker. Ale keď chcete další sériu, tak dáte 3000 lajkov. A bude další séria, kde ukážem vám tajné místnosti v Brookhaven. No, a nebo v 99 minut si vlastně tady napíšu v Brookhavenu, tajné místnosti, a nebo v 99 minut